Video da Shodan Hindu da Sasagro. Ciao. A dneška tady to nebo to a ještě z nás otázek. Je to takto nebo to třetí díl, protože jsme si řekli, že to je zábava, že to uděláme ještě jednou. Já jich mám víc natočených sám. Jo, tak jo. S tebou to je třetí díl. Tak. Můžem. McDonald nebo KFC? McDonald. McDonald. Kočka nebo pes? Kočka. Asi pes, protože já jsem s psem, takže já jsem s psem u babičky, takže. Máma nebo táta? Máma. Máma. Babička nebo děda? To je těžký. To je. Babička. Babička. Teta nebo strejda? Teta. Strejda. Gamer nebo TV Trix? Gamer. TV Trix. Ment nebo Gogo? Ment. Gogo. Ježiši. Fety nebo Denis TV? Fety. Denis TV. Tady Blitzen nebo Mates? Mates. Mates. Katy Perry nebo Pink? Katy Perry. To je ani jedno. A musíš si vybrat, protože jsou zpěvačky. Lukáš. Tady. To musela psát, tak Pink. Já, Katy Perry, to je lepší. Mates nebo Vendely? Vendely? Ne, Mates. Mates. Ne, Vendely, Vendely. Ne, Mates, ne, Vendely, ne. To je těžký. Mates. Asi taky Mates. Lidi, já to stříhám časák zatím. Už jsme tady. Já musela jsem to stříhnout, ale nevím, jestli to bude ještě, protože asi bude. Teď. Vendely nebo na kaši? Vendely. Vendely. Modrá nebo zelená? Zelená. Modrá, i když mám radši červenou. A já myslím zelená, nebo modrá jsem říkala. Zelená. A? To proč mi to neukazuješ? Tady je modrá nebo zelená, vidíš? Tak zelená. Modrá. Černá nebo červená? Černá. Červená. Oranžová nebo žlutá? Žlutá. Žlutá. Citron nebo pomeranč? Pomeranč. Citron. Pomeranč. No, taky pomeranč. No, opička. Ale já moc citron nemusím. Zase opička. Ale já mám radši citrony, protože jsou užší. Pokud se vám video líbil, dejte like, dejte odběr, já se s vámi naučím a... Čau. Jo. Já jdu asi do nepočítat.